Zahrnuje podrobnosti o tom, co Betsy Hackmanová hledala před svou smrtí a pohled policistů z první osoby. Kolem smrti oscarového herce Gena Hackmana a jeho manželky, jejich štěla byla nalezena v jejich domě v Santa Fe, se vine mrak podezření. Nikdo pár neviděl celé dny a úřady tvrdí, že jsou mrtví už nějakou dobu. Pod majetkem Gena Hackmana bylo pohřbeno něco, co se nikdy nemělo najít. A co tam vyšetřovatelé objevili, nejenže vyvolalo otázky o jeho minulosti. Dalo to odpovědi, které nenechávaly prostor pro pochybnosti. Nejde o fámy, spekulace ani o to, jak by si ho historie mohla pamatovat. Jde o důkazy biologické, nepopiratelné a hluboce osobní. Důkazy, které přímo ukazují na rozhodnutí, která učinil a činy, které podnikl dlouho předtím, než se na ně kdokoliv podíval. V okamžiku, kdy přišly výsledky DNA, se všechno změnilo. Případ nejenže eskaloval, ale zmizel z očí veřejnosti a tiše přešel do rukou agentur, které se nezabývají náhodami. A když konečně pochopíte, co se v tom tunelu skrývalo, co to dokazuje, co to potvrzuje a co to odhaluje o tom, co Hackman celou dobu věděl, příběh už nepůsobí jako nevyřešená záhada. Působí to mnohem blíže k rozsudku. Povrchní příběh nikdo nezpochybňoval. Když Gene Hackman zemřel na svém panství v Santa Fe v Novém Mexiku za $4 miliony, oficiální verze se zdála být až příliš snadno přijatelná. Bylo mu 95 let. Jeho manželka Betsy Arakawa již zemřela. Stárnoucí muž, ztracený v zármutku, pomalu se stahující ze světa, dokud se jeho tělo konečně nevzdá. Betsyina smrt byla přičítána vážné virové infekci. Geneova smrt byla zaznamenána jako srdeční selhání. Příběh byl úhledný. Příběh byl lidský. Ta historka byla mylná. Většinu lidí ani náhlý příchod federálních agentů na panství sotva upoutal pozornost. Muž s Hackmanovým bohatstvím a slávou si zasloužil zvláštní opatrnost, že? Přítomnost FBI byla odmítnuta jako rutinní postup, když se najednou opustí významné pozůstalosti. Masivní ocelové brány, pohybové senzory obklopující pozemek, termokamery umístěné podél obvodových zdí. To se zdálo jako běžná opatření pro hollywoodskou ikonu, která se roky vyhýbala paparazzi. Přísné dohody o mlčenlivosti vyžadované od každého, kdo tam kdy pracoval. Praktické, soukromé, srozumitelné. A přesně proto to fungovalo tak dobře jako krytí. Samotný pozemek udržoval iluzi. Stál skrytý za silnými kamennými zdmi, zcela mimo dohled z okolních silnic. Léta úmyslné izolace způsobila, že se každý bezpečnostní prvek zdál být obyčejný. V době, kdy Gene Hackman zmizel z veřejného života, pozemek nebyl jen domovem celebrity, ale kontrolovanou hranicí. Nikdo, kdo procházel kolem, to nikdy nespochybňoval. To bylo zcela úmyslné. Tady věci přestávají dávat smysl. Když první federální forenzní tým vstoupil do vchodu, nenašel tiché následky přirozené smrti. Vstoupili do scény, která byla pečlivě kontrolována. A v okamžiku, kdy si prohlédli časovou osu chování, tu skutečnou převzatou z dat bezpečnostního serveru, se každý jednoduchý předpoklad, který si s sebou přinesli, začal hroutit. Betsy Arakawa zemřela celých 7 dní před Genem Hackmanem. 7 dní, během nichž celý komunikační systém panství neukazoval žádné odchozí hovory, žádné záchranné složky, žádnou rodinu, žádné lékaře. Po dobu 7 dnů zůstal 95letý muž se známými srdečními problémy sám. V uzavřeném areálu s tělem své manželky a ani jednou se nepokusil přivolat pomoc. Vyšetřovatelé získali data z centrálního bezpečnostního serveru v přízemí. Co našli, nebyl chaotický roztříštěný záznam muže přemoženého zármutkem. Nábytek v ložnici byl přemístěn z původního místa. Osobní trezory byly vylomeny a přesně v den, kdy Betsy zemřela, Gene Hackman osobně zadal kód k vypnutí všech vnitřních bezpečnostních kamer, přičemž vnější bezpečnostní alarmy zůstaly nastaveny na maximální citlivost. A to je to, co časová osa skutečně odhaluje. Toto nastavení není panika, je to struktura. Jde o úmyslné deaktivování jednoho systému a zároveň pečlivou údržbu jiného, provedené někým, kdo přesně věděl, co dělá a co se snaží skrýt. Behaviorální analytici, kteří byli přivedeni ke studiu bezpečnostních dat, měli ve svém závěru jasno. Nešlo o zmatek způsobený emocemi. Jednalo se o jasný vzorec úmyslného procesu zadržování, jehož cílem bylo zaslepit vnitřek a zároveň udržet vnější bariéru plně v bezpečí. Tento detail je důležitý kvůli tomu, co by federální forenzní záznam odhalil dále. A protože představuje první jasný důkaz, že to, co se na tomto sídlišti stalo, nebylo pasivní. Bylo to úmyslné. Gene Hackman učinil řadu vědomých a úmyslných rozhodnutí, aby si udržel a ochránil něco skrytého pod touto nemovitostí. Nálezy DNA a důkazy z mikroforenzní abraze potvrdili fyzickou realitu těchto rozhodnutí.
to je to, co ho obzvláště zraňuje. Nejen proto, jak veřejnost chápe jeho smrt. Důkazy neukazují muže uvězněného v okolnostech, které nemohl ovlivnit. Ukazují muže, který přesně věděl, co chrání a rozhodl se, znovu a znovu až do samého konce, to chránit dál. 2. Co LiDAR odhalil v podloží fyzické nesrovnalosti. Donutili federální agenty k dalšímu vyšetřování, a to doslova. Skenovací systémy LiDAR a termovizní pole byly rozmístěny po celém pozemku v Santa Fe. LiDAR, neboli detekce a zaměřování světla, funguje tak, že vysílá rychlé laserové pulzy na povrchy a měří, jak dlouho trvá, než se vrátí, což umožňuje vyšetřovatelům vytvářet přesné trojrozměrné mapy skrytých prostor pod stavbami, aniž by se narušila zem nad nimi. Je to stejná technologie, která se používá k objevování starověkých měst skrytých pod hustými korunami džungle. Zde byla zaměřena dolů skrz podlahy domu mrtvého muže. Hned během prvního skenování systém detekoval hlubokou teplotní anomálii. Táhla se za zdí soukromé knihovny Gena Hackmana a klesala desítkami metrů pevného skalního podloží Nového Mexika. Agenti okamžitě porovnali zjištění s okresními a stavebními dokumenty. 2. Co objevili, respektive 2. Co neobjevili. Potvrdilo, že anomálie byla mnohem závažnější. Podzemní struktura, kterou LiDAR zmapoval v přesných trojrozměrných detailech, se neobjevovala v žádných oficiálních stavebních dokumentech okresu. Nikdy nebyla registrována. Nikdy nebyla zveřejněna. Oficiálně neexistovala. Vchod byl skryt za knihovnou. Už jen tento detail by se mohl zdát neuvěřitelný, kdyby mechanismus za ním nebyl tak záměrně, téměř brutálně, praktický. Nebyl tam žádný biometrický skener, žádný elektronický spínač, žádný bezdrátový signál jakéhokoliv druhu. Průchod zajišťoval složitý mechanický zamykací systém zabudovaný přímo do dřeva a oceli. Přesná sekvence fyzických akcí, které musely být provedeny výhradně ručně, vyžadovala značnou sílu k uvolnění pevných ocelových šroubů zasazených do rámu. Návrh byl promyšlený a specifický. Systém, který neprodukuje žádnou radiofrekvenční stopu. Systém, který funguje i při úplném výpadku proudu. Systém odolný vůči dálkovému monitorování, náhodné aktivaci nebo detekci elektronickými skenovacími nástroji. Kdokoliv tento vchod navrhl, proto ho i postavil. Pro odolnost, utajení a přežití za podmínek, o kterých by většina lidí ani neuvažovala. Agenti prošli vchodem a začali sestupovat. Horní úsek tunelu nejblíže k povrchu byl vystužen litým betonem a ocelovými nosníky. Dr. Marcus Alford, statik přidělený k federálnímu forenznímu týmu, zkoumal rozteč nýtů a na několik sekund se odmlčel, než promluvil. Rozteč a technika lití přesně odpovídaly vojenským bezpečnostním stavebním standardům z 50 let.
Vedoucímu vyšetřovateli řekl, že za 30 let strukturální analýzy se s tímto přesným vzorem nýtů setkal pouze na 2 dalších místech. Obě byla utajovaná federální místa, ale v hloubce 12 metrů se všechno změnilo. Průmyslový beton skončil. Ocelové nosníky zmizely. Nahradily je hrubé kamenné zdi poznamenané tisíci otisky primitivních nástrojů. Kvalita ovzduší ve spodní části tunelu odhalila něco hluboce znepokojivého. Nepřirozené teplotní výkyvy. Náhlé změny vlhkosti a vysoká koncentrace oxidovaných kovových částic suspendovaných ve vzduchu. Druh chemické stopy, kterou zanechává dlouhodobé vystavení materiálům a procesům, jež neměly místo v uzavřené přírodní jeskyni. Ručně vytesané kamenné jádro tohoto tunelu nebylo moderní stavbou. Bylo součástí starobylého umělého geologického útvaru vytesaného lidskýma rukama dlouho předtím, než byla nad ním postavena horní část vojenské úrovně. A dlouho předtím, než byl na tomto pozemku vůbec postaven samotný pozemek. Ať už byl původní účel tohoto tunelu jakýkoliv, existoval před stavbou z roku 1950, která jej ukrývala. Existoval před samotným pozemkem. Mohl existovat dříve než kdokoliv, kdo o něm stále žije a věděl. Nejednalo se o bunkr se starší částí. Byla to starobylá stavba, která byla zesílena, militarizována a pohřbena pod soukromým pozemkem s jasným záměrem, aby ji nikdo zvenčí nikdy neobjevil. Pokud sledujete toto vyšetřování od začátku, už víte, že to, co bylo nalezeno na dně tunelu, je detail, který všechno změní. Co se federální tým chystal v té komoře odhalit a co analýza DNA potvrdila o biologických podmínkách uvnitř, spustilo klasifikační reakci, která celý případ během několika hodin uzavřela. Pokud je tohle ten typ příběhu, o kterém chcete vědět, přihlaste se k odběru a zapněte si oznámení, protože to, co přijde dál, je část, kterou nikdy nechtěli zaznamenat. A pak se vrátily výsledky mikroforenzní analýzy. Co odhalila DNA? Vzorky prachu odebrané z mechanického zamykacího systému tunelu vypovídaly příběh, který donutil celé vyšetřování smrti změnit směr. Speciální forenzní technik Raymond Voss, přidělený k federálnímu týmu pro důkazy z terénní pobočky v Albuquerque, byl prvním analytikem, který pod zvětšením zkoumal ozubená kola zamykacího mechanismu knihovny. Dostal pokyn hledat cokoliv, co neodpovídá dlouhodobé nečinnosti. Co místo toho objevil, ho donutilo odložit nástroje a kontaktovat svého nadřízeného, než do zprávy napsal jediný řádek. Kovové stopy opotřebení na vnitřních ozubených kolech byly čerstvé. Nebyly staré měsíce, ni roky, ale jen dny, což s forenzní přesností odpovídalo 7dennímu období mezi smrtí Betsy Arakawy a smrtí Gena Hackmana. Důsledek byl nevyhnutelný. 95letý muž v posledních zaznamenaných stádiích srdečního selhání nestrávil své poslední dny ležením v posteli. Sestoupil do toho tunelu, manipuloval s těmi těžkými mechanickými zámky. V určitém okamžiku během těchto posledních 7 dnů vstoupil do chladné podzemní temnoty a vrátil se, než se naposledy zhroutil. Ale byla to analýza DNA odebraná z organického materiálu hlouběji v tunelu, která zcela změnila povahu vyšetřování a přinesla zjištění, která federální úřady rychle utajily. Co test DNA ukázal, nebyl důkazem běžného používání ani jednoduchého dlouhodobého skladování. Genetický materiál získaný z nejhlubších částí podzemní komory naznačoval vystavení biologickým podmínkám, které by neměly existovat v izolovaném podzemním prostoru pod soukromým sídlem v Santa Fe. Přesná klasifikace identifikovaných osob nebyla zveřejněna. Zdroje blízké původnímu forenznímu týmu potvrdili toto. Zjištění DNA okamžitě vyvolala eskalaci federální reakce. Případ byl vyjmut z běžných vyšetřovacích kanálů a přesměrován na klasifikační protokoly, které jsou obvykle vyhrazeny pro záležitosti týkající se aktivní infrastruktury národní bezpečnosti. Nikoli historickou kuriozitou, ale bezprostředními trvajícími obavami. Organický materiál objevený v této komoře neměl žádné neškodné vysvětlení. Jeho přítomnost potvrdila, že tunel nebyl neaktivní. Něco biologického, něco, co zanechalo sledovatelné důkazy DNA, bylo v daném prostoru aktivní a úředníci s pravomocí utajit tento objev se během několika hodin po jeho prozkoumání rozhodli, že veřejnost by se neměla dozvědět, o co jde. Ať už Gene Hackman v tom tunelu dělal cokoliv dohlížel a chránil. Mělo to význam daleko přesahující soukromá rozhodnutí herce v důchodu žijícího tiše v poušti Nového Mexika. Časová osa, kterou nelze nijak vysvětlit. Problém je v tom, že nálezy DNA neexistovaly sami o sobě. Zapadaly do fyzické časové osy, kterou vyšetřovatelé už tak těžko chápali.
Vezměte v úvahu, co bezpečnostní data odhalila ještě předtím, než se objevily výsledky DNA. Betsy Arakawa umírá. Téhož dne Gene Hackman osobně deaktivuje všechny vnitřní bezpečnostní kamery v areálu a zároveň udržuje perimetrické alarmy na maximum. 7 dní uplynulo bez kontaktu s vnějším světem. Mikroforenzní analýza mechanického zamykacího systému, kterou provedla Raymond Voss, potvrdila, že do tunelu bylo v tomto období přístupno. A nyní analýza DNA materiálu získaného z nejhlubší části podzemní komory potvrzuje biologickou aktivitu, která není v souladu s dlouhodobou nečinností. Každý z těchto detailů by se dal teoreticky vysvětlit sám o sobě. Muž vypíná kamery v prvním šoku zármutku. Starší muž zmatený, možná jdoucí někam, kam by neměl. Kontaminace DNA v důsledku let lidské přítomnosti. Ale když se tato vysvětlení seřadí dohromady, rozpadnou se, protože všechna ukazují stejným směrem na muže, který v posledních dnech svého života se selhávajícím srdcem vykonával specifické úkoly v určitém pořadí. Nenáhodně, neemocionálně, ale s pevnou přesností někoho, kdo se řídí rutinou, kterou už mnohokrát předtím vykonal. Tohle je část, které si nikdo v původním zpravodajství nevšiml. Federální reakce to potvrdila. Když vyšetřovatelé dorazí na místo nehody zmateného staršího muže, neprovádějí okamžitou klasifikaci forenzních výsledků. Nenasazují zařízení na blokování signálu pod rouškou noci. Neuzavírají záznamy o stížnostech obcí z roku 2019 z důvodu národní bezpečnosti. Rychlost a povaha vládní reakce odhaluje o tom, co bylo skutečně objeveno, více než jakékoliv veřejné prohlášení. A to není vše. Nálezy DNA nebyly jedinou biologickou anomálií identifikovanou v komoře. Vzorky vzduchu z nejhlubší části tunelu ukázaly chemické sloučeniny spojené s organickými metabolickými procesy. Nestaré zbytky, nepřirozený geologický únik, ale aktivní sloučeniny produkované živými biologickými systémy. Tento objev byl zařazen do stejného klasifikačního pořadí jako analýza DNA. Oba byly zapečetěny ve stejném 12hodinovém okně. Vyšetřovací tým se nyní s těmito znalostmi posouvá hlouběji a míří k protější stěně komory, kde končí analogový kabel ke struktuře, která je k němu připojena. A tu, co se chystají odhalit, přetvoří vše, co si mysleli, že chápou o tom, co Gene Hackman v oné komoře dole dělal. Když celý vyšetřovací tým dosáhl dna tunelu, vstoupil do komory, která rozbila všechny jejich předpoklady. Podlaha z přírodního kamene byla pečlivě srovnána. Její povrch byl vyryt podrobným systémem astronomických souřadnic. Přesné mapování planetárních drah, které naznačovalo pokročilé matematické znalosti, zcela nepatřičné pro běžné soukromé použití. Dřevěné bedny ležely rozházené po zemi plné metalurgických komponentů neznámého původu. Mnohé z nich tvořily jeden pevný kus bez svařovacích švů, což byla výrobní metoda, která v průmyslovém kovovýrobnictví na počátku 20. století neměla precedent. Ale nic z toho nezastavilo všechno. Do hrubé kamenné zdi upevněné kovovými konzolami odolnými proti korozi byl zabudován uzavřený komunikační systém. Silný koaxiální kabel obalený hustou průmyslovou gumou procházel přímo zdí nad ní a táhl se desítkami metrů pevného skalního podloží, než končil uprostřed podzemní komory. K prozkoumání systému byla přivolána analytička elektrických systémů doktorka Claire Suzová, která pracovala na federální jednotce pro posuzování infrastruktury. Záznamem potvrdila, že se nejedná o pozůstatek po staré rekonstrukci. Když vystopovala zdroj energie a objevila lokalizované pole alkalických baterií, které fungovalo zcela odděleně od elektrické sítě sídliště nad ním a bylo navrženo a uspořádáno tak, aby fungovalo bez přerušení i při úplném výpadku proudu na povrchu, řekla kolegům, že se jedná o jeden z nejpromyšlenějších kusů elektrické infrastruktury, které kdy vyhodnotila mimo klasifikované zařízení. Systém byl aktivní. Jeho ochranný kryt vykazoval jasné známky pravidelného čištění a pečlivé údržby prováděné důsledně, aby odolal vlhkosti uvnitř jeskyně. Když Sousaová rozebrala fyzické konektory, aby prozkoumala vnitřek, nenašla žádný mikrofon, reproduktor ani systém pro hlasovou komunikaci v žádném směru. Kábel končil velkým mechanickým převodníkem signálu, zařízením vyrobeným výhradně k přitlačení k pevným povrchům a detekci extrémně nízkofrekvenčních vibrací, nepatrných změn tlaku, jemných pohybů procházejících hustými kamennými zdmi a přeměňujících je na elektrické signály. Tyto signály byly poté vysílány vzhůru zakopaným kabelem přímo do skrytého monitorovacího reproduktoru v Hackmanově soukromém obytném prostoru nad domem. Po neznámý počet let Gene Hackman v tomto sídlišti nejen žil.
Byl tam umístěn a neposlouchal hlasy, vysílání, vnější svět, ale vibrace čehokoliv, co tlačilo na druhou stranu uzavřené zdi 12 metrů pod podlahou jeho ložnice. Pokud vám tento příběh zanechal více otázek než odpovědí, měl by. Přihlaste se k odběru dalších vyšetřování, která jdou za hranice oficiálních záznamů. Nová videa každý týden.